Pojďme se nyní podívat na praktickou ukázku toho, jak zpestřit svůj text tvarem. Na záložce vložení najedeme na tvary, rozklikneme možnosti a vybereme, který tvar budeme vkládat. Objeví se nám křížek, klikneme a tažením namalujeme tvar. Vidíte, že nám nyní zmizel text, takže teď musíme tvar přenést do pozadí a obtékání textu nastavit za textem. Tvar se opět objevil a my ho můžeme barevně upravovat. Buď to vybereme tady z nabídky, kterou máme, můžeme ještě rozkliknout a vybrat z dalších, anebo si nastavíme vlastní výplň a vlastní obrys. Vlastní výplň tvaru si nastavíme tady a můžeme vybírat z barev, které máme tady, anebo z dalších barev. Vyberu například světle modrou, potvrdím a obrys tvaru můžeme udělat tmavě modrý. U výplně můžeme nastavovat ještě přechod. Vidíte, že tady máme různé varianty. A u obrysu můžeme nastavovat ještě šířku čáry. Váhu si tedy můžeme nastavit klidně na 6 bodů, na 2,5 bodu. Já nechám 1,5. A nyní, když se rozhodnete vložit ještě třeba obrázek, kliknete, dáte vložit obrázek, vyberete si ze souborů nyní, když ho vložíte, tak vidíte, že kolem něj máme bílý rámeček a vložil se nám na toto místo a nemůžeme s ním hýbat. Doporučuji dát obtékání textu buď těsné, kdy text bude obrázek těsně obtékat, anebo před textem, anebo za textem. V tomto případě můžu použít za textem. Nyní, když se nám objeví tato šipka, si obrázek můžeme přesouvat, kam potřebujeme. Nebo sem, nebo ho můžeme nechat za textem. To už je jen na vás. Obrázek pak můžeme ještě dále upravovat, například pomocí této nabídky. Stačí uložit a máme hotovo.